neměli teda. A jsi ty kamaře, zase řekni nám něco do kamery. Ukaž mi si na to. A to můžu přeskočit tohle. Ty jak tohle vystříhneš, tady bude ještě půl hodiny sedění na základně, že jo? Já to nevystříhávám, já to dávám tak, jak to točím. Většinou to zapínám později totiž. Ale kvůli tobě, aby ses tam mohl slyšet. Jinak úplně se mi krásně líbí, jak to MGčko... Ne, to nic, co to je, kurva? Co to máš, ty? Jo, tak kál. Vypadá divně, to je Browning. Vypadá divně. Ale spíš se mi líbí, jak ty náboje jsou úplně rovně dolů. Prostě komu k ní zbraně a fuck it. Musíš si, že ten starý engine vyzvládá to jako pohyb těch málo. Když se to je normální. Tak mi upgrade mám smoke. Já mám smoke. Ten spak byl lepší. Dáme, má nožičky. Guys, ne, dáme Vape Nation. Cože? Vape Nation. Nezná? Ok. Asi špatná doba. Dobrý, pořád je. On vidí, co je ten, jo, co nemá. Tomu, ty vlastně potřebuješ garanta, viď, aby si mohl mít ty Eiffel granáty. Je tak, no. Čaj. Jediná výhra. Mě garant nevadí, ale když jsem zjistil, že to, že tady to jako... No, vlastně ne. Tohle může dělat piu piu hodně rychle. O, zřejmě to bude trošičku náročnější, tenhle piu piu. Jakož Němec, který má hodně svetrů na sobě, tak to musí to neudělat. Tak do něho napališ dvakrát víc, no. Co tam je za náboje, počkej. 7,62x35. No ale už je to 7,62. Ne, prej fakt by mě, prej nás tom... To je prostě jenom slabší, je to jenom slabší ta, je to jenom slabší... Jaková nálož. A ne, prej fakt na 100 metrů, když ten německý voják by mě prostě na sebe tlustí uniformu, nebo svetry a takhle. Tak prej tu uniformu neprostě. Je škoda, že zrovna to, že zrovna bráníme, no tam. Má, kde jste mi tu? Když bychom utočili, tak by se mi to hodilo daleko víc než ten garant. To je Priska Vysacová nebo Priska Tanková. Nebo. Už tam všichni stojí jako trubky a my tady sedíme úplně v klidu. Protože my jsme able, my jsme ti cool. Dobře, až na house, jak tam tady vytváří, vole, paneční kráce. Lehnout. Z toho. S tím kometem to vypadá fakt divně. Pojď, vystřel. Ne. Vypadá, když máš minomet, ty vole. Naše spojka. Máme spojku. Potřebujeme spojku. Když tak pošláme na Vryho. Spojka je rekonem, takže spojka je u toho jezené nebo ďábel. Takže ďábel. Takže ďábel má v karab. Já budu dělat spojku jenom v tom případě, že mi vymění granáty za náboje. Na peče už. Ten granát je takový dildo, do toho asi tak jo. Doufám, že Damien neudělal někoho hovadil a nepošel nás, to už tady. Moc dlouho sedíte, bohu. Ale potom co na tady budem koukat a ta kytička, co je před náma, tak jenom k ní přistane ten granát německý. Špíde hande granáte! Prostě po tom, co Damien udělal na rozpočinu, já už mu nevěřím z nich. Cože, víš co? Potom co Damík s váma kolaboroval na Rasputinovi. On nějak nekolaboroval, on nám prostě řekl, máte vedlejší misi. To je kolaborace. To, že vám to pak ukladli, to už se dalo říct, že to je prostě to součástí kampaně, no. To to nám nevím. Jako mohl to udělat s AIčkem, že jo? Po 4 hodinách. No, to bylo trošku nemilé, no. Měl tam dát míň úkolu, aby se to stihlo rychlit. Já jsem si prostě myslel, že na konci a tom nejdelším úseku, jak už jsme jeli k tomu konci. Já myslel, že tam nás připraví nějaký velký embuš. A byl tam embuš, byl tam. Akorát on to bohužel, říkám, já jsem tam potom napsal, že prostě, že je docela škoda, že to, no, že
že tam kluky nenechal prostě si zastřílet, prostě chcípnout hrdině. Já jsem na konci v tom zmatku vystřelil dvě kulky někam do toho lesa, protože jsem si myslel, že tam někdo je. Dobrka. Jako měl to prostě nechat, aby to proběhlo celý, jo, aby to proběhlo komplet, aby jsme my zdehli co nejdál a mohl by rovnou použít i tu pozici, kam jsme zdehli, jako startovní bod pro příští misi. Ne, že nás prostě někam dá, kde je on si usmyslí. Prostě měl to nás poslat všechno, co bylo. A nám by to nedošlo, Tak on, víš co, on viděl jak v pohodě bychom to ukradli, viděl, že jsme to ukradli a plně tam mise skončila, ale nevěděl, že na zemi má lidi, kteří ještě by jako si rádi třeba zastřílili aspoň. To mu prostě nedocuklo v tu chvíli. Já jsem vzal 7 zásobníků a se 7 zásobníkama jsem skončil. To se ti stane víckrát, Stačí, když půjdeš jednou do PL týmu a stane se ti to hodněkrát. To, jo, vlastně jsem přijel na to, jak vás budeme hlát, jsem přijel do PLK jako a teďko. Cože? Ne, do PL týmu jsem přijel, jak vás budeme hantit na tom Rasputinovi, jako a tečko. Tam to bude trošku jiný, jo. Ale to nešlo tam nějaký lopatky, jsou tam lau, jsou ještě tam nějaký jsou. Lopatky, ne? Ale momentík. Jak ovečky, ty. A ty? Ukazujte, že hrál konkrétní simulátor, ty vole. Ty vole, jak ovečky, řekne se lopatky, ty vole, a všichni vyběhli, ty vole. A máš lopatku? Že já tě zase už teď a nepočkám. Když se podívajte na mapu, co tam vzniká za lutaštiky. Jo, ty jsi vzniká za nějaký plán útoku, ty vole. Víčo, co to je, ty vole. To máš plánově. To máš tomu nevelí, ne, ty vole? Ne. On je až čáry, nebo pejko? Čáry je. Tuším. Já by tomu byla líva, než tam nějaké. Byla zastoupil líva, no. My nevíme, co tam dělá v tom dokumentovat. Já nevím, co to je za znak, to je mina. To se tam makasuje. Která? Jo, myslíš takový to kolečko, co napíšeno? Jo, přesně to myslím. Tak to pak nevím. Kočky to nevím. Ono to jsou mini jako. Že tam budou výbušní, že tam budou asi naše výbušní nevkratí animáty. Oni asi jako doufají, že když to takhle zakempíme tím způsobem, takže jako ta vesnice bude killzone, ale jak, no, ne. Je to ordné. Ty komu jsem šoupnul ty granáty, jo, Ty doufám máš? Já si tam asi zavěřit. Mám, samozřejmě jsem ty nešel jedno pro sebe. Já slyším zase až od tamhle to dělá hrby. Jo, opáč. To si začnem vůbec bosím. Viděli jste vůbec někde toho? Blazera? Blazera? Jo, to je. Na tom briefingu. To se nám radí u sebou brání. Už jsem nevzal, díky. Přijede první tank, jako znám ještě ti tankovi, tam pěkný bazuku. Líbí se mi jak še... Přijenal jsem dvě bomby, kluci. Líbí se mi... Jo. Mám to balíký dynamitu. Já mám tři, ty dělá. Sasi, naše mise za Sokola už skončila, odvož ten dynamit. Já nechci. Jednou se to vždycky se to udělal. Za Sokola bude ještě až 52 sekund. Nebo, víte se, já vám tam odložím, jestli chcete. Ne. Ne, kokoč. Ani na to nemyslej. Nebo dal? Nedal. Nedal, mám ho tam dát? Ne. Potom do toho střelíče je to? To boucháme. Já si myslím, že to boucháme výstřel, jako mělo by. Mělo by, je to dynamit. Nemusím zjistit toho stále, nebo zjistit. Ten je to ten, len ten je nestabilní hodně. A otázka se je chladná. Já nevím. Je to bomba? To běžel dovnitř jak splašené bomba. Který děl šanci, že nikdo nehlídá ty bedy z mě. Dobrý. Tam devile?
Bejzovi, Valesa, Ibu, Ibu. Avo. Stejně já vím, že ten tu obranu jsem na to dokonal naplánoval, nebo že vypadl, že tak hočku maximálně, a pak se stále do mě. Hej, ať tu obranu naplánuje jakkoliv, tak stejně se budeme stahovat. No, jasně, za mě na to tlačí ten. Že za atřaké, nepřítel ví, jak jsme to naplánovali. Ale tak to bude potřeba pak u sebe. Je to v sidechainu. Tak jo, hele, už konečný briefing, trošku nám, jsme si kreslili mapu. Koukám. To nemáte, vyhodím. Zase jsme se Sasem dneska, jsme všichni rádi. Takže plán by měl být takový Abel Baker, vyrazíme teď, asi půjdeme tou západní cestou. Půjdeme zhruba po té čáře, jak je tam vidět od Tomáše a držíme severní křídlo. Jižní křídlo bude zavírat Charlie a asi Red. A zpět bere Ondrovo Dog. Asi tak, teď budeme se napakovat naplno vevnitř, co je munice a zdravotní, tak co se vejde, to poberte. A jinak žlutou jsou tady zvýrazněný, když tak kam se zhruba, jsou tady zdi kamenný, tak pomocí které se můžeme stahovat, ale to většinou pro nás neplatí. My se asi zatím budeme stahovat na tu farmu okolo, který půjdeme, nebo to malý městečko, nebo co to je, všichni to asi vidíte. Že tam se budeme stahovat. Myslím si, že se z něho uvidíme vycestu. No, to je o to, pak budeme, když padne tohle, tak musíme ubránit karentán. Že tam nevíme, že jo, nevíme, co na nás pojede, možný, že se budeme stahovat roztroušeně, takže tam se eventuálně se skupíme a pak musíme zabrat prostě obraný perimeter někde před Neville, lomeno karentánem. Proč nemůžeme bránit kalendář? Takže na té páně je no, protože to tam tenkrát tak nebránili. Vždyť jsme samá pěchota, ty vole. No a co ještě? Jo, jak vidíte červenou dýmovnici, tak to znamená všeobecný výstup. Mohla bych že se máme všichni strahovat. Svedli se pro tým lídry. Že? Barevný. Sedra. A ty zásobníky? No, vevnitř jsou bedny, můžeme jít krát. Můžeš říct všechny nebo? Zkus nějaký rozdat, já si vezmu jednu. Ty krávo, to je masakr tady. Zkusím, že se tam nám vyvíjete. Vyvíjete ještě díky. Zleva na máslo. Já bych chtěl tady. Zleva na máslo. Máme. Takže červená, nebo jaká? Zelená, když jsi zelenou, tak jdem na to. To jsou německý věci. Ale... Ah, zelená není, je bílá, červená, žlutá. Je tam i zelená. V amerických je, jsou... Jo, máme to německý, tak to nevíš teďka, posledem ti žlutou, vypadá skoro stejně. OK. Pro sebe, nabíš si žlutou světlici do toho, jestli tam už nemáš. Já prostě bych si mohl odsačit. Sakra, jo? Mendo, nestruhám tý pětně, já se do něj dostanu. Sakra, mám zelenou světlici, žlutou světlici a dvě bílý, ruční. Ale já bych ho. A co ty bedy nová nedostanu do týho? Povídej! Dobrý. Dobré, všechno na zemi, právě. A mě hodně ty proti tam ty rakety. Krávo, jak jsou ty červené, nevím se veliký. Paky, já ty granáty prostě vyhodím. Opeš se, já ti nějaký hodinu bám, tak si tam vezmu ještě nějakou. Vole, vy jste vole, jak panda, vole, důchodců. Tady děčí meni, jo. To je máslo, zase. Vole, to bych to je někde munice do garandu. Jo, je tam. Tam kam se nedostaneš. Já ti uhnu. Který, tak já do toho vytvořím. A to žlutá teda? Tak jsi úplně pálený, já si to přehaž. Aha, pruse. Charlie Compton, jdeme ven. Tak jo, můžeme. Pro tebe. Někudy, tak. Není můžu. A RK teda asi tak vyvím. A zase pálení, když jsme teda museli něco vytrýlovat. Já jsem nejdu do toho. Já jsem nejdu do toho. To není. Ten dynamit tady všude, děláte si prdel. Chceš ještě další, mám další dost. Dobré, mám. Žádný tak nevím, ty budeš odpalovat kaventán. Na jako nemáš. Nemám. Munici do MGčka. Jo. Ta M39, to je co za granát? Tankový? M39. M39.
Proti tankovi, ta proti pěchotě. Ne, myslím prostě dopadl útočnej, no, ty... že to boukne hned jak to dopadl. Dáble. Máte za MGčko. Já nevím, já nejsem MGčko. To ďable, asi to také vypadá, že chceme vyhodit celé město do luftu. Víš, jak to mohle kopem. Vezmi si zbraň. Ty vole, já to pejí. Tak. Kurva, do prdele. Také. A někdo mě někdo strčil, tak jsem nedal inventory, ale dal jsem, že tady je položená bomba. Jo, a Herald uzavírá úplně kompletně celou zadu. Dobře. Tak se volkuješ. Jo. 4-6-7. Jasně. Tomáš a myslím Ondra už 4. Akre, ty jsi velitel Bejko. Takže musíme jít nějak. Tak toho kredeme. Devil, jdi ho najít. Jenom Devil. Kde se flákáte? Kde se flákáte, vidíš? Bejzve? Kde se flákáte? Tady, halo. Halo. Počkej, Devil je tady, jde. Tady, no, tak ale teď Devil zase chybí, ne, když ho chtěl hledat. Vole, budu a my když tak na trofejčko, ať nás doženou. Tak Rafe. Aj, Fredre. Tak. Pěkně, jak to bude zbočit. Pojďte toho, pojďte. Děkujeme ho. Jeme, máme to nejdál, musíme chvátat, jo. Máme to ze všech týmů nejdál. Chráme nás kluci, to je tady. Jo, vypínáme double stagečko, jdeme naplno, ty z nás nějak tak doběhli. Je? Ne, jestli to jsou oni. Je to velitel. Každý umře, tak mi to Federica musí říct. Ne, to je musí odešlá. To je asi to ani grýzda. Ne, on má grýzda. Ne, to si vám taky kvůli tobě. Je, tady to jsme dobývali minulou misi, přesně na tomhle místě. Jo. To je naše neviditelná stodola. Prav. On už zase ničí to město, pojď! Už jo. My ho potom budeme bránit, jak to máme bránit, když to zničí? Jak jste na tom s entrenching tím tudlem? Nijak. Vážně nás, jak mám teďka bude pustit. Kousek bude náš minomet, jo? Tam chudí vesnice. Malík, tak tam by měl být nakopaný někde náš minomet. Jo, takže tady v tom kampamnu na PO. No, ne, na levo teď tady, jak je. Tamhle v té vesnici. Počkej, proč bude ten minomet tam? Počkej. Aha, jo, jasně, my jsme úplně kde jinde. Jo, dobře. Jo, budeme odbočovat doleva. A ten buzík jde ve 12, ale ten buzík je na samotném. No,
protože nevím, jestli tam nemůžeme být. Jeď konečně! Jak to vypil, hejzlu. Jo, teď už když tak, může tu být kontakt, jo, ale nic už nebude, takže nějak trojníci zkuste a trochu to tu prohlídne. Aha. Zleva. Tu může. Roztáhnout, roztáhnout, nezhlukovat. Já se jdu vítat. Nazdar. Takže když není doraněnej, tak pojďte sem a se zvukat. Mělo to tak, ale nejsem si jistý. Nejde. Nejde otevřít. Jsme si zase nechat plynnout úplně. Jdu k těm bajákům, jo? Ví někdo něco? Pohodě. Co jsi se tam zastavili a navršel, jo? Já vím, já vím. Káne, hodně mám čekat na navršel, než se vrátí, že jo, tady prohledáme zatím tu vesnici. Kurva, skrz. Tak. To se dá otevřít, připrav se. Kde seš? Se jau doma províst, co děláš? Tady. Ne, tady ne. Tady. Je, jo, ok, tak jo. Nice. User left or joined your channel. User left your channel. A tím čistý. Jo. Stavný. Informoval. Jo. Tady už bych odbočila na stav pomalu, ale jistě. Takže nebudeme prohrávat ty budovy. Na tom kopci. Je furt ten kulomet. Takhle nevyhraješ. User joined your channel. Tak. Jo, vidím ten gečko tamhle. Hej, Brinter, budu stát vedle mě, abyste ti přinese štěstí. Ale tímhle, tvoje 12. Ne, buky, buky. Tak. Já jsem trochu nežiju. Tady se to bude dobře vystupovat. Do Gary Pokud si to už si podaří, jo.
Já nemám daleko hled. Já taky ano. Vejze? Okay. Nebo někdo s daleko hledem, je mi jedno kdo. Je ono, tady někdo je. Já vám budu kryt záda a ves. No, pečeš tady s náma? Protože mám vám kryt záda a ves. Okej. Okay. Jo. Nám chybí z toho, ze zjárné čtveřice. Michal, jo. Jako, tady dneska není, bohužel. Baker už je tady taky, nebo kde je Baker? Jen bych chtěl upozornit, že Sokol je tady připravený. Já bych to viděl, že Sokol máme tady prostě kolem toho pole, jak je tam modrá čára, na dva lidi přeteraté. Já už nedosáhnu na tu bombu, co jsem umístil omylem do kostela. Tu stejně neodpaluj, prosím tě. Teď už na ní strach nemám dostat. Ale co se nezal spolovat zahřízení nebo co? Jdem. Armádský. Armáda to máte. Jdeme na to severní kuplo teda. Vidíme přes cestu je tamhle, hele, na cestě to potká do. Na cestě přímo na levé straně cesty je tam MG, když půjdeš sem. Čistě azimut, tamhle je hnízdo. Zda ne? Proč, že tam nejde, zda ne? Pojď se na chvilku. Jo, vidím ho. Tamhle to, co to je? Tam něco ještě další, jo? Připadá mi, že tam je bunker. Jo, je tam další hnízdo. Hakre? Hakre? Máme další hnízdo. Máme přímo na tom poli, co ho chceme obcházet. Přímo na něm. Tamhle. We need dash hammers. Tam je úplně tam v rohu jakoby toho pole, úplně tam čumí na celý to pole. Jo. Okay, tak. Vidím pohyb, vypadá to, že zde pobíhají za kopec. Až tady bylo dobrý tady, když to rozloží. Že? A pohy... Jo, je tam. Běží k nám. Jo, tamhle vidím, tak to zvedal a to. Když po něm začnem střílet, tak nás uvidí to MGčko. A není sám? Napadlo, že bych to nechal kulomet, aby ta signál začal potlačovat. Ten Němec není sám, nalevo od něj jsou jeho kamarádi. No, vidět, že jeep, kurva. Hej, boss, hej, máme došlo. Tady kontakt. Musíme stáhnout to křoví. Dostáhnout se do křoví a musíme zlikvidovat. Piči, co děláš? Jsem by se neefektivní. Au. Dobrá, je tu nějak někdo? Jo. Ksoví! No tady, dobrý. Hele, tak zelená je rozložená, připravená na skrej a půjdeme asi pomalu flankovat to MGčko, když tak. Okej. Okay. Mhm. Někam. Dal jsem jim, že jakmile začne střílet, tak aby ho začali potlačovat. Kdo je? Kdo tady, na vry. Jo, buď se zelenou, buď se zelenou. No, modrá, musíme najít tady, já nevím, kde přesně pokračují ty ploty a jít s nima. Já kouknu na mapu. No. No, dvouho. Tam, jak je ta linie, by to mělo pokračovat.
Až na konci toho pole, no to je. No je to hodně veliký pole. Tak je hodně dobře pokrytý. To MGčko je tam vzadu samo, a přední věci tam byl nedoležený. No, já bych se ještě... tam byli v poli, ale něco vleželo mrtvý, už teď jsem koukal, a něco se tam zatoulalo zase, ale spíš na jít, člověk. Jako s tím ale. M1 karabinou, s tím se střílí fakt debilně a takovou dezdálenost. Ale náměl jsem si nějaký... Máte někdo nějakou barevnou světlici nebo dýmovnici? Nope, neříkal si, že máme vzít. Ne, neříkal, jenom mě, tak jestli jste někdo neměl iniciativu. Aby jsme kulometu pak nějak dali vědět, co mají dál. To je ten kulomet. Hele, že by už to našli. Jo, naše štěstí to vypadá už jenom po to MGčku. Ne, tak střílí furt ty Němce, co jsou na tej. No, MGčko asi se začalo střílet. Podle ne, ne, to naše ne. No, to je. Náškové. Kde? Směr? South east. A to jsou pořád ty samý. Však, ale... Máš to 200 metrů. Ale, jsem slepej, koukám daleko hledem, nevidím nic. South east, tamhle. Jo, tamhle ty. No, to jsou ty samý pořád, v klidu. Ha? Jako, fakt po ní chcete střílit, když na nás kouká to MGčko? No, nechceme, no. Dobře, no. Jdem dál, počkej, nejde nás jak málo, modrá. 4, někde tady jsme. No. Tam jsme tu. No, tak jdem. Tak jdeš na south west. Já jsem nezapomněl, jak to bylo v minulý měsíci hrozný, to bylo to. Fenino nám fakt chybí, ale. Jo, Hauser bych řekl, že nám chybí. Ne. Hauser! Já už prochází skrz. Jo, no, tady to vypadá fakt dobře. Tady mít MGčko. Tady mě čekne ještě pítle spíš. Takže kde to jsme, ty vole? Já myslím, že... Počkej, dívám se. No obešli jsme to pole, to bude asi ta zřícenina tohle asi. Jo, to asi bude ono, to asi bude ono. To letí po nás tohle. Tady je zítka dál. Kreslím, pokračujem. A co mi to nebo to MG spouště dál? Nevím, ale tak my ho stejně musíme flanknout, nemůžeme. A není aut ještě, tam za ním jsem zasedí. Kde máš toho? Kde máš Blazer, já? A Blazer tam se malý... Engečko, ještě žije? Jo, žije. By tady ještě někde kteřiny bylo další. Dívám se, musíme dojít nakonec tamhle do těch kezů a podívat se pořádně. Celo odvážím, jak je uprostřed pole. Tak jako jsme tady krytí, ale myslím, že jsme tady budeme ve dvou, ne ve třech. To je ještě dálka. To je hodně daleko. Tvomo, pojď. Já nevím, Mark jsme na to, ne. Počkej, takhle. Kávo. Už po něm pálí naši. A po něm vytali teda stěpky. Tady je nějakou funkciu, tady by to chtěl rychle. Tohle to po nás. Počíš? Jo, to bylo po nás, dobrý. Jo, vypadá to tak. Rychle těm z toho hum. A dobré, letá mi na fiči, já mi už vedu stranu. Už jít, to letadlo vítko. Tak buďte všichni u jednoho.
Buddy left your channel. Buddy joined your channel. Doma? Ano? Doma? Je. Teď mi dělá posnička pro zelenou, ať se, ať jdou za náma. Ej. Ono je to asi nenapadne samotný. Kde byla by mohlo, no ale. Gčko neutralizovaný totiž, budeme pokračovat. Pozvol na nějak tak. Vrátil bych se zpátky na bok toho pole, odlídnul to, MGčko už je čistý, takže ještě pročistit pole a jdeme... A jsou nějaký budovy, jako vyčnívají, jestli si jste, jestli tam je něco dalšího třeba. Ďáble, neslyším. Jdu k tobě, jdu k tobě. Teď se mi ztratil na chvilku. Ty tak to vidím, tady. Tamhle někde byly nějaký budovy a nejsem si jistý, jestli tam je něco dalšího na horizontu. Postřízí, kde? Naše spojka. Je, tvomu jsem posílal pro kulomu. Jo, ale na Northwest střílí, tam něco je. Jo, paragáni! Byli tam. Jakoby tamhle, jestli můžu značit, jo, dobrý. Přebíhám ještě, jo? Jo, přebíhám. Jo, už je tam vidět. Tohle to vypadá na naši, nejsou to naši náhodou. A proč se přesouvají za náma? To jsou naši. Dobrý, tak ale proč... Ale střílí to tady jako, kolem mě. Ale tohle je zajímavý. Já myslím, že na Northu jsou nepřátelé a na Northeastu jsou naši. Kolem máme 6 minut a začne no. Buddy left your channel. Buddy joined your channel. Jdi? No? Střílíme se tady do vlastních. No, střílili jste do nás. No, protože tady pobíhali Němci, najdem tam na té straně. Ne, no, to byl já, dostal jsem hlavu. Aha, no to je při mě stříláš. Já jsem nestřelil. Střílili jste do obu, 100%.
Tady nejsou žádný Němci, bu, obu, byl. Dobrý, jo. Ty jsou naši kilometřiči, co si nevíš, ještě jsou furt. Ty budou nešli pořád tam, jestli jste jim nezali signál. Dobrý, kilometři, ty jsi furt na tom starém místě, kde jsme byli. Jinak, teď mi to docvaklo, už tady seš ty, hakre. Takže nás vedeme Abel. Okej. A Abel jsem mi někam ztratil s tímhle směrem? Ne. Svej tudy. Abel je tamhle. To jsem já jsem se Abel. To je tamhle to. No to je Abel, to jsme my. My jsme Abel. Svej tudy. Je tohle, bombast. Díkaj moc rychle, bude to nás naberu ohledy. My se budeme pohybovat podle tady toho a pokračujeme v původním plánu, tak jsem teďka. Dobře, já to předám ve vedení. Pojď, díváme se, pohybujeme se podle původního plánu. Buddy left your channel. Ty budou brát střed, budou na sebe brát veškerý útok, takže víme, jak to dopadne. Co ďáble? No to je to hacker a spol, já vůbec nevím, že jsem měl jít. Jo, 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 oni jdou s náma. No, to já vůbec Buddy nevěděl, a když viděl tu mapu, tak jsem myslel, že oni jsou na prostředku. Ne, oni jdou právě, oni by se měli přesouvat na tu linii, kde budeme my, tam se nějak rozdělíme. Ano, když je tady kulomet už jde. Ne, dvoma koně šel. Dvoma mě pro něj poslal a zároveň se pro ně rozbil, takže dvoma pro ně došel. Takže jde kulomet. Tohle to je hacker. Oni nebo nás cílí, jo? No pořád. To je tady na co, proč tady nechal tady zahodil? Ram? Proč jsi zahodil Garant? Ten to lítá přesně, jak stojíš ďábel, jak tam první skaruty. Nejme odkaz. Tak ty jamný. Je to jak kdyby to lítalo z jistu někde. To bude hodat drifu. Kdybych nepřel na 20, tak jste si čím nechci. Přesunem se už do toho křoví. Jdem na sal. Až tady nechal tu garantku. Pojď si vzít. Jdeme na boju. Abla. Jdeme na sal už do toho křoví. Říkám, já jsem měl garantku s jedním zásobníkem, až tam kolta s jedním zásobníkem. Aha. To je jakože zásobník ve zbraní a jinak mám samý medický věci a dymo. Jo. Neviděl jsi ten film o tom týpkovi, co chtěl bojovat? Jsem já. Jinak kde byl kulomet, když to naposled viděl? Tam, kde se rozkázal ty busky. Měl se stahovat za náma, že jo? Nebo postupovat za náma. Kulomet ty hnízdo, nevím, jestli je plný jdou prázdně. Ten kde? Tamhle. Tak to je mrtvý už. My si ho neobsadíme znova. A se tím minomet máš, jo? Ale to jezdím pa jistě. Damník už ho zase osadil, čumí na nás. Tak co ví. Damník už ho zase osadil a už pro nás mocně koukal. Tamhle asi kulomet. Joined your channel. Když se zapřeš a jdeš dolů, tak jdeš pod zem. Mhm.
kulomet, sakra. A tamhle, už je vidím. Na co koukaj? Tady. Jde tam naběhnout do toho MGčka všichni. No protože oni vidí tamhle tu strašnou grupu, tak jdou prostě k ní, že jo. Čekáme tady, on se pro nás dojde, pro nás zamává. Aj, taj, my zkoumej. MGčko je dole. Jo, pojď tam radši. Buddy left your channel. Buddy joined your channel. MGčko teď už jsme dvakrát neutralizovali, teď tady zůstane Baker a budou ho krejt. My to vezmeme ještě trošku víc z vestu, než jsme chtěli původně a až budeme postupovat k tomu MGčku, až u něj budeme, tak se k nám připojí Baker. Říkáme, až bude nějak kortný na tom dobře, se sami jinou a vyrazíme. Prostě. Takže 360 nějak nezahálit, to je tu. Co si ty nejdeš dál, tak se ti prýkneš. Jde, přejde kola. Ani když jsme dostali. Rybí, jak zase probudila. Zase osazený, ty vole, to tam... Ten damník tam spalmuje přímo ajíčka jenom na to, aby tam mohl ovládat to MGčko. Doufám, že je na to tak čestnej, že tam tahá ajíčka od ní odinut. Odinut, no. Tak je to další, no. Něco tam někde musí. To je přece známá věc, že Zeusové z Piefrodu spavnou hráčům lidem do zad ajíčka. No, tak je. Něco narážíš. A nebo ne, ďáble. Já nevím, je to jedno. Tady první. Právo, on už nám dáme. Jsme sebou hodit, nebo to budeme dobývat v noci a to fakt nechceme. Já to nechci ani v noci bránit. No, to jo, pokoukneme tady pole a půjdeme. Všemě jsme si, co tam bavíme. Ty krávo, jak to jede. Začínali jsme v pole dne a už je 8. No, brutus, no. Zvychlo hodně teda, jako. No, bude noc. Jo, půjdeme, jdem. Vypadá to clear všechno. Lead away, search. Ty máš vysílačku? Ne. Okay. Nikdo nemá u nás vysílačku. Kdo má vysílačku? Jedinej. Ty rap mají RTOčko, myslím. Vící element, prostě. To je krása, tak se dobýváme hodnotně. Jo, a postupujeme na jíž. A to už je tady. Jo, jdeme najít. Ty krávo, tam to nějak hodně pálí. Jste vy stáli z levý nebo z pravý? To jsem na levý straně, ze pravá je u nepřítele, že jo? Máme to MGčko zase na levý. Nevíme, co tady je. No, zneutralizovaný, ale... Nebo naši už by pálili, že jo, hacker, kdyby tam někdo byl. Máš to MG 42 víc štěká než kouše. No, samozřejmě. To amíkům říkali, no. A pak u Monte Cassina na něj zkusili udělat charge, mate. Dopadli úplně dobře.
Já si myslím, že dojdeme k tomu a máme noc. To jo, no, to vole. Ale neměli bychom v noci bránit, jo? Útok by měl být až v ranních hodinách. Že musíme doufat, že tam dojdeme, že to dobijeme. Tak zase nebudeme zakopávat. Tak entrenční kvůli má pár lidí. Někdo by měl mít tu lampu, ne? Nějakou. Lampu? To nevím teda. Jako. I teďka v tuhletu dobu měl by mít nějaké zelo, nějaké barigání pár těch svítilen. Buddy left your channel. Buddy joined your channel. Ale teď nějak nemůžu najít MGčko? Vyšli nějak moc to? Já myslím, asi moc takhle. Tamhle by mělo být schovaný někde. Tamhle je, já ho vidím. Jo, vidím, jo, vidím. Takže tady by podle mapy ještě měli být čelí a tam nejsou. No, to už je, no. To je to problém. A nechce se mi přebíhat ten open teda úplně jako. Ta istu má to záku. To je ten, o kterém mluvíme. A se potřebujeme dostat. Hit, hit, hit. Dostáhnou. Vypadá, že to jde po nás. Prvá. Ne, to bude odjařený. A nevítali trasílky přes nás. Vidím pohyb. Ale to jsou naši, to vypadá. No, tam jsou naši tamhle. Ale jako, ne, asi tam nedobíháme v noci. Jo, bohužel, no, už bude tma, tak to zkusíme. Zelená kreje, až doběhneme k tomu MGE zhruba tak za náma. Jdem. Modrá jde. No, roztáhneme trošku do liny, až je to tak silnej cíl. Něco vidím, něco vidím. Bejzve! Na east, na south eastu, máme něco. Pošlete Bejzovi, že na south eastu něco je, nejspíš v těch křovích. Něco tam bylo, nějaký bunker nebo něco takovýho. Vypadá, že by šlo po nás, tohle. To asi ne. Ještě na týhle straně... No na south tutečka, tam někde, tam byl asi nějaký ten zákop nebo něco. Já už je vidět úplný hovno. Jo, nevidím ani piču. Ok, já si snížil, já jsem na druhém monitoru. Já se musím vypnout lampíky. Tak jsou zelená, vyrážej. Nevidím ani kde jsou. No, tohle nám jde. Tohle je to neprostě, protože je to problém je, že mi místo... Nejde pravdět. Prifli. Friendly, friendly. Jo jo. Spakeru, to jsem na... To zase není rekulomet. Na to. Oh, bomba, co to? Ne, že jsem byl vyslaný, abych chtěl vlastně stíst tu kopec. Čekal jsem teda, že se budou přesouvat ostatní za mnou, ale čekal jsem dost dlouho a... Jo, no, tak... Ale vracet jsem se neměl, takže... A to jsem dobře, no. To, on by se měl hacker přesunout za náma, no, tak vidíme. Chceš jenom přesunout na druhou stranu, na vry, když už jsi tak jo. Že? Já bych můžu do mapy.
Mám ho tam. Ok, jak to je naše pozice? Ale rozdáhnout, jo, jsme tady na granátě. Ne, ne, nechám nechoď, ne, ne. Ne, ne, tam chodí, nebude. Už nic neřešíme. Ale, krát debila, když tak jsem. Jo. Nebo kohokoliv, ještě několikoliv mapou. No. Krát, já... tady bude to velký pole, jsme přeběhli. A bude? Jde tady, no. No? No, že my jsme měli to, že tady jsme nechápili, že jsme do kopce, jo. To jsem tady už zase nepřítěle, že pořádně nevím, kde se to zakopem. Asi bude nejlepší, kdyby... Vole, návrhy, neber ten panzer, co jde. Beru tady hlavu, nebo někdo a domluví, co si měl. Jistě. Ten bagl je největší bagl, co je ve hře. To super, že si ho beru. Němec. Vystřel ještě jednou zle. Dobrý. Ty ho vidíš? Buddy left your channel. Buddy joined. Kurvy, vy máte všichni zvýšenou gamu, ty vole. Krávo, hoši, tady vidíme úplný hovno. No jasně, vidíte úplný hovno, ale to je fili jste toho Němce, vole. Vy máte zvýšenou gamu, vy kurvy. Já bych to nadovedl. Hele, pan Vítek, já jsem to se domlouval, Tomáš něco s tím. Něco s Ondrou. Pro nás by to platí. Máme, když měl pan Tešter Bago. Jinak červená, buď červená, buď buddy, left your channel. Buddy, joined your channel. Tady máš pan Tešter Bago. Bago mám, ale... Asi ho vezmu ten Bago, nebo bereš od Diabla? Ten Bago je úplně super, on je úplně... Já ho nepotřebuju, ale jako měli bysme vzít pan Tešek. No. Ale nevím jak vy, já bych to STGčko. To bylo skrz tyhle texový. Nemáš patentu? To asi tady ne, já bych řekl. Problém je, že tohle to jsme tady ještě tak je do kopce a nevidíme tam ani moc. Překladu našim bojem. Má někdo z nich panzešek? Má. Naším, anebo se nakopat nějak má. Tady, má. Nemají, hele, nemají náhodou Gever 43, abych si vzal. Ale. Je tohle kardovac 8. A na 43 mají už. Jeden jí tam měl dole, já bych hledal, že mě měl jeden tady. Takhle hrajeme tam úplně govno, víš co teda vlastně? Neházet světla jít nějak česky. Co to šlérovat? Jo, takže se budeme přesouvat na nic, jo, bych to viděl. Vomo? Á, Gever 43! Ty jsi vzal ten baťok, ty moje? Ne. Chceš ten můj? Keši! Víš tam na chvíli. Keši, tam máš. Musím ještě někdo tě schání. Jde přede mnou nikde. Kreši, ty si bereš německou zbrán. Chtěl jsem. To nedělej, protože máš jo, ona je hodně vysoko ještě. Tady musíš. Musím nemůžu vzít nepřátelskou, která je lepší. Protože nesmíš, dokud máš za to jestli imunita. Wow. Wow. Vidíš, on žádnou zbraň neměl. Tady Bazer, tady Bazer. Kurva, proč jsem? Abel, jo, tady. Co? Co, komandír? Ten Navry už tam zase běhá pro. Navry, do bečku. Navry, pojď sem. Navry, zpátky. To ne? Navry, dělej, zpátky. Teď ne. No, operace Midfire zahájena. Z MG42, když tak někdo. Tak jo, hacker šel navázat kontakt těma, šel nás zavázat v kontakt s ostatníma týmama, protože jsme usoudili, že na této straně silnice být nemůžeme. Jinak, jsem u NG42, mě můžete věřit. Hacker pro nás pak dojde s informacema. Zakopem se tady teda, abych nějak věřil tu. Král.
aby jsme nějak přešli tu silnici. Jestli jde šoupat MGčkem, tak bych ho chtěl, aby prostě čuměl na tu silnici. Udělám vám tam okop. Jde s ním. Mám to MGčko, to bych se zeptal za úplně, protože mělo, kdyby to zabil. Už tak je někdo ammo bearer nebo něco? Měl by být někdo ze zelených, by měl být. Asi kámo, že by měl tahat pro tebe. Jestli chceš, tak si můžu vyměnit tam od Baťo za ten větší. Jo, eventuálně MGčko půjde sem, anebo tam půjde náš rozhodný. Jakože navry. S tím raketovým baglem jako byl bych hodně vzadu. A to MGčko pak můžeme se rozložit a třeba stahovat a... Ale lidi. Chtěl bych jeden pozorovat, že bude aspoň na tom horizontu, aby jsme věděli, jestli půjde něco cest. Takže tady do toho chcete kulomet, jo? Já to zkusím. Tak až ho tam hodí Zeus, možná zkusíme pingrout. To můžeš, to můžeš, znamená odpadit. Přetáhneš, nebylo. Tahle to můžeš, ale si to... Jako nějak... Už říkáte nás, kdo je tam v tom poli, do prdele. Pojď sem, kdo tam byl zelený? Repus. A mu bebe. Tak na ten horizont nechci. Jemci, pořádáme. Kali, půjme dolů. Watch your fire, až netrestíte svoje. Víte někdo, jak právě budu vyšším napravo od nebo někdo před váma. Tu hlavu, nebudu si keře, ďáble, před náma, napravo. Pravo? Jenom podlečí, jo? To jsou keře, dobré. Tady jsem to koupil. Aha. Kortně, jak jsme to dostali. Au. Já vůbec nic nevidím. Od tý cesty, dolů od tý cesty trošku. Navry budou potřebovat cesty. Je navry. Nevím, je navry. Vole, ty nevím. Bože! Vidím ho někde na jistu. Já ho tam vidím taky, vole, zase někde v kundě, zalez mi ho. Bože, já bych ho někdy nakopal do prdele. Ne, nikdy, každou druhou misi. Dopředu, budu házet granáty. Ahoj, mafí. Buddy left your channel. Buddy joined your channel. Já ho teď poskočil, hajdej. Dobrý! Chytej granát, hajzle. Abla, vidím fakt dohno, pojď se stáhnu, tak já jich to vidím. Cože nevidím záblesky, pičo. Able? No. Dobre. Du. Tady fakt můžeme střílat maximálně na fleše. No ale já je nevidím, on střílí skrz ten ty to křoví, jo. Ještě ty se hážit tam nic nebo kdo? Matr mě, mám ty ruční auto. No tak já jsem fungoval jako. Co s tím tam... MGčkem, můžem to nějak zkusit přenést nebo ne? Můžete to zkusit přenést, to jsem tady rozložte. Dobře, tak bacha, budu to přenášet, jo, všichni dál, mi uměte cesty. Chcete rozsvítit na to? Jo, chtělo by to. Bacha, to si bude, jo, uvidím. Všichni volá.
Vidíš, jak on to jde. To já tě neběhej, ne, když jsi raněj, tak neběhej. Kumara, tím to neběhej. To nebylo dobře, že si tady hodit si pod nohy. Jo, jinak, Tomášovo tým dostal na prdel a jsou skoro všichni mrtví. Tomáš i se. A? Oho. To byl v pohodě. Budu pak taky potřebovat zašít. Tak, kulomet je, jak je potřebu zašít. No takhle, kdo je raněnej, ať jde za ty zbytle s pískem. Jsou tam já, ty vole, vážně. Přede mě, jo, díky. Jednou, jo, pokud možno, než je tam budeme ne všichni. Kabel. Jenom zašít. Ahoj. Ven. Jo? Ty vole. Mám taky zjištěvší, že to máte, že to chytáte do těla. Ale buďte tady zatím, já ještě doběhnu za hakrem. Auzer dobrý. To vidím těžké hovno. Já slyším Ondru. Ještě jí je na něm po sebe zaštít. Ondra? No. Jo prdele, já tady onoudnu náboje, no nevadí. Je to doma o náboju. Sportny, tady by se. Dobrý. Nic, fuck it. Přebiju to. Nevím, kde je ten zásobník půl prázdnej. To byl to a Diabla jsem taky bral. Nikdo nechoď teďka přede mě, jsem v tom gulometru. Jo, tam říká, co. Vlastně tu oblast dobytou, ví to někdo? Ale ne, teďka jsme dobili jich oblast, ale to nevím, jak to nevím. No, jestli ta oblast teďka, kterou jsme dobili, jestli je kompletně dobytá, jestli ještě někdo neprohledává. Tak, nevím, jsem to pochopil všechny, že mě víc tady, to by to vyčistil. No, tam. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. Dejte pak vědět Bazerovi, ať vytvoří skupinu. Hej, konečně něco vidím. Už je normální noc, už je vidět. Ne, to se nerozednívá, ne? Ty se, nevím, to je slyšný. Ne, ne, to je ten měsíc. To je měsíc. Ne, ono to spadlo. Ne, nespadlo, aha, to je stín. To je stín. Či. Tady pojebávám sám, ty. User joined your channel. No, jakmile trošku později vznosy, tak už svítí měsíc a hvězdy a je trošku vidět, ale z začátku je to úplně na hovno. A to je kvartem tam také odmístej. Ten spíš takhle zbytečný. Jak to máš ještě náboj? Když už je tady vidět trošku, najděte někdo ten zásobník, který já jsem vybil. Jo. Já jsem tady si přebíl. Proběhnu se tři, jo. Jo, jo. Má tu lopatku. No, bym Brazer myslím. Nebo je tady u toho? Já nevím, já vůbec netuším. Já jsem to prostě někde vyhodil. Možná toho v inventáře, já se kouknu, počkej. Tam je to dál do inventáře. Ten se nabízí. A jak ještě to drejte.
Německý helmy. Německý helmy. Kdo to bere? To stíháme. Ne, německý helmy někdo bere. Kurva, někdo bere německý helmy. Jsem toho byl dobře, já to... Někdo se tak u sebe vraždí, odpákat. Vraždí se s téma, mě to povedl, já jsem tam. Opatku máte jenom base? Že jo, je to nevím, to nevím. Tak někdo k němu zaběhněte, ať, ať vám jí dělá, ať můžeme... To se bude ta bedna, ale ta drázna. Ní je asi desetina náboj. To je na oro. Tady? Jo, to je ono. Ale není asi deset náboj. No, šest jich tam bylo, ale tak šest nábojů lepších než nic. Dá se to nějak nabít. Počkej, to musíš... Musíš to mít? Počkej, já to zkusím, já jsem to zkoušel. Už to rádo inventáře. No, počkej, to je problém, že to je moc velký. Já vím, já ale nemám vůbec žádný. Kde je amobeve? Já to zkusím, počkej. A poslal někdo munici? Jo, máme tady munici do MGčka, jestli dokážeš sebrat. Počkej, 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 už jsem jí sebral, už jsem jí sebral. Jo. Že já mi s tou bátu mám. Refill MG 42 MAC. No už se to byl ani ten magazín available, počkej. Adios Unload MG 42 from... User in your channel timed out. Tady mám. Dobře, nebo tvomo, tvomo. Zaběhni k Bejzovi a ti dá opatku. Ať tady můžem něco kopat. Jo. Ale vyčinžilo jsem se ten fajn deficit. Mám fléry. To můžeš posvíčit. Ne, zatím to nedělej. Ale můžu tam celou dobu nabít Diabla? Cože? Já jsem celou dobu nabitý. Já to nabitý mám, ale jako... No těch 16 byl tam stejně třeba nedám. Já ruku. Ty vole, ale já tam měl 3 zásobníky, kam se podělej? To vlastně si jdej na zemi. Ty pičo! Ty máš tam, Oba. To nemůžeš být tam, ale... Ten pocit, když Diabel na tebe na stejně svůj dali ona bez. Tak ty vole! A tě na mě, vždycky, pane. Dokážeš to, ty to dokážeš nějak přebít, ne, jako, když to máš u sebe? Normál, když tam u sebe, tak ty do mě byl. Kolik do ní máš na dobře, tak jo. Jo, chytám. A nemám, mám kota. Ale rychlej blíž. Pojď u sebe, ale blízko někdy. Co to? Jasný, no. Čelo jsou flare gady, se píčem někde. Určitě bude, jestli máme dost flérek, tak bude. Ale mám jich asi dokud, dokud neskončí noc. Ty řekni, já tě mám byl. Jo, kilometr dobrý, držíme teda tadyhle tu stranu střelnice, tu pravou. Akorát MGčko asi budeme přesouvat, když tak pingnem Zeuse, aby nás to nezabilo. Trošku na nord, kdybychom se stahovali tak dolů po silnici někde tam, aby nás mohla krejt. Tady bude asi náš kilometr rozložený v tomhle, protože nechci tam nechávat zadu kilometříka zbytečně. Ok, potřebuju sebou devil heavy a taháme totiž munici do toho MGčka. Mám tě 100 nábojů. Jo, tak. Výstaj není? Ne. To tam táhněte a no, bojím se, aby vás to nezabilo, no, když tak, nebo tam když tak doběhněte a pingněte Zeuse, aby vám to tam porknul. Našel jsem další 100. Jo, to nevidím, jo, to už nevazím, to už nevazím, to se nevejdu, to zadí dá zkrocení. Já mám 100 bugů, kde to je? Tak to vemme. Máš to? Ne, nevidím. Tady, jako kam. Jo, jinak a žlutá světlice by měl být signál pro minomet, kde má střílet, jo? Takže jakmile je žlutá, tak jo, si to dám magazín. Jo. Ještě někde? Ještě někde? Žlutý odnáhle pro minomet. Tady to je, tak tady vrátí článek, když tady je. Aha, nevidím. Barevný můžeš ještě pro mě žlutý. Ale náhle. Oni ukazují, že není plný. To tady domlouvali. Já se ani koukám, je plný. Ty počkej, ty jsi vzal poloprázdný. Počkej. No počkej, tady je. Tak. A tak. Poloprázdný je taky, když tak. Pro jistotu, pokud se ti vyjde. Ne, poloprázdný, prostě. Už jsem vzal jeden plný. Uhněte. Pěkně prejte, ďábla. Co vám? No a tady další nám mě hodí pak prejš nějaký aspoň. Ďábel, asi ho ďábel s tím MGčkem.
Jak tak. Nemáme asi ATčko, to nikdo se asi nic nezašel. Vejze? Pojďme udělat nějaký to kulometný hnízdo tady dozadu. Je to nějaké? Ne, Vejze. Kopu. Tak až dokopeš, tak mi pojď udělat to kulometný hnízdo na tu cestu. Nebo kam to chtěl dát? Nechci to dát tamhle nahoru, abys viděl. Počkej. Kopu. Každokopeš, tak pojď. Máte mapu někdo z vás? Mám. Ale vidím na ní. Já mám taky mapu a to jako vidím na ní, ale spíš nevím, kde jsme. Ejze? Ano, hacker, slyším. Kopu? Kopu a jeho tu. Musím podívat, co mám na těch. Já myslel, že se budou připojovat k tomu Líbanovi. Nebo ne? Já nevím, já právě, že já si tak pohodl, že se k někomu přidají a ten si je prostě veme. Tak já nevím. To jsou gulnou. Já nevím, no, co spíš, ať se domluví s Lívanem, jako. Říkám, kam se budeme stahovat, já na to taky teď koukám. Je tady někde vidět ta kamená zeď? A tam jsou naši, jako. Takže tamhle Ondra, počkej. Tohle úžasný trenčky, bylo to shodil, fakt úžasné. Bych chtěl spíš, aby to bylo v Kerici, bo tam ten... Však právě, ale ještě to není kde vznikám. No on to třeba dokončí, nechte to, ještě máme čas. Doufám. A nikam, panikam. Bacha, nechoď přede mě. Nechceš to položit? Ne. Rozeber, na vzduch. Ale tak MGčko zůstává tam, kde bylo. A to za náma už to má připravený Ondra. Super, Blazere. Pozor. Jo, já budu ještě pak stavit záda. Má ještě někdo tu lopatku? Pozor. Ne, protože já se nám ty tady takto potřebuju, na tuto linii. Kdyby to já potřebuji vidět na to, abych to položil. To je hromad zůstal, to by měli někdy. Dorovně třeba jsou bokáži. No, hodím z té bokáži nějak tady něco. Tak, hovno. Kluci, na to položení toho MGčka musím vidět. Jde. Hop. Takže se to svítí? A mě musím postavit záda, kdyby po nás svítili dozad. To by to baterku a tuhle dostat. Jako baterku a měli paragáni, to neříkej. Portny, ty nemáš lopatku? Nemám. Nic, tak já to vyskupu, počkej, to je hlavé. Ty se Portny ještě nemá lopatku. Nemá. Děčko, nemá. Nemá. Počkej, já tě tady. Posun to víc. Ne, takhle ne. A moc dozadu. Kdo? Máme, jsou ty lidi dobře. Pak kráme, kam ho jsem vytvěl s tebama. Půjdete kam. Tak, jo, to tady najdeme, jo. Já to musím posunout dopředu. No tam i medical věci, všechno. A to chyčku víc, jakoby z jeho strany do prava. Takhle ne? To říkali, že proč bylo takové to svačí, no. No jsou ještě půlnoční hodiny. Takže tak? Rozkuštěš jít doprava, jestli to pomůže. No, zkus to položit. Myslím, že i náckové se chtějí trošku prospat. Jo, nikdy. No, tady takhle jsou, že to pravá je lepší. No, já hodím takhle, že to bylo, já to hodím. Mám nějaký padný ten. Kle. Vypadám, že je na zrovou na vězu 100 metrů. Chtěl by to zákop tady, aby se propojil tenhle ten bunker s tímhletím. Aby jsi tam mohl někde stát. Král, to je dobře, na chvilku to přijde, chlapci. Já ho tady za tebou takhle. Takže. Ale dobrý je, že z těch přeživších, co přežili všechny, my se furt žijeme všichni. Za klepem. No jasně, a přijede Digi a jsme... Vojí, pojď sem, potřebujeme tady. Tady v tomhle místě potřebujeme, jo, tady to potřebujeme překlenout. Padá noha. Chcete velký nebo malej? Velký, překleň to komplet, ale hlavně aby bacha, ať mi tady ten nepušuješ do toho, jdou. Ať to je spíš u vás. To se právě bojím, bych. No. Víc dopředu, běž víc dopředu. Nemusíš jít víc dopředu, ne, stačí když pojď víc doprava. Jde o to, aby tady mohl někdo prostě stát vedle mě. A takhle asi dobrý, hop. Vidíme. Co udělám dopředu? Snad mě tady nic neschytám. Do piči, zákop mě chytil. A zajít pro navrho?
Jinak už všichni nějak tak na pozice, s rozvedněním by měl přijít možná už jim to. Kam jak se to tady dělá? Zatím dobrý, zatím to vypadá dobře. Jsi to nedokončil? Postavě nejde. Aha, jo, on se zvedá pomalu. Oni jsou nízký hodiny tyhle typy. Ty velký. O, to je dobrý. Jo. Nevím, jestli zaděláme i cestu, mohli bychom, ne? Jako nemáme tanky, co by tady chtěli projet, tak asi ho. No akorát ne. No, musíš si dávat bacha, no. Evo no. Nebo to, že když ho udělám takhle, tak zase na druhé straně zruším. Budou moc vidět naši, počkej, já jsem hodně malej. Ale budou, oni si tak trošičku víc posunou, to nezeš. A jsem hodně malej asi. Ještě jeden zákup. Prčele. Malej se nevejde, pořád mě tady díje. Řekni Brazer. Já bych to chtěl velký, aby se to prostě cvaklo. To tam bude trošku mezera, ale možná to bude se docela dobře. Takže pošel do Amerika? Já mě tady máme zabil na chvostní zákop. Super. To se vyslatí. Jak Kortny nemá, jo, lopatku. Mám ji fakt jenom já? Jenom já. Jsem čel, hej, dobrý. Tohle jsem teďka sebral lopatku, chce nikdo? Jo, nejsem. Tak šup kopat. Jak permanentně někdo z modrý za kulometem, jo? Permanentně. Ale hledám věci. Brazer, kam přijde na ten dvě kulomet? Já bych hledal ještě to doprava. A na střel, ještě na útok nejspíš. Napravo, hele, asi budeš spíš mobilní podle toho, kde to bude, jo. Luna kreje pravý křídlo, tam se asi kde nic nebude, takže ho si se hodíš. A ještě budu stavět dvě zákopy sem, tak jestli budeš mít na tom levém asi. Dable? Tady jsem. Jo, dělám to super. Tak nám víš, tak dělám dostat, aby nám nelítali střepiny do zad. Já půjdu se rychle vychcat. A jinak pro všechny. Kdyby došel, našel rozkaz ústupu, tak se budeme stahovat po pravý straně silnice. Když koukáte na salce, tak pravá strana silnice a budeme se stahovat dozadu k Ondrovi. Oni mají zákopy hned kousek za náma, tak se k ním stáhneme, ale v tej bokáži trošku, aby na nás neviděli Němci. Spodně. No, asi ne, ale... To, a furt modrá někdo na kulomet, prosím. Já tam mám devil hair a zatím mi to hvídá. Bowser nebo někdo si tam vlezte na kulomet, ať tam někdo je. No, když kopé, tak teď ať tam někdo je, pak ať tam je ďábel, ale tam někdo je. Já se jdu jenom vymočit. Skor? Já se jenom rychle vymočit. Thank you.
jo, jsem tu, stalo se něco zatím? No, to byly jenom průzkumáci zatím. Tak zdravotně všichni v pohodě, jo? Jde to za kulometem. Já to měl kouzně zatím. Tady dvoma. Nejseš tam. Jo. Já si jdu jenom přeběhnout k hackerovi, jestli nemají nějaký ATčko. No rakety, ale nemáme trusku na ní, že? Tady je někde pode mnou. Vy nemáte, hackere, nemáte nějaký ATčko? No to mi taky. Kopejte ten. Ondro? Ondro? Nenakradli jste někdy nějaký nátečka? Já ti neslyšel, to nám tady voukalo. Máme nějaké všichni rakety, ale nikdo nemá ATčko. I máme ATčko, Hero. Ale to někde bazuky vepředu. Tady Hero za můj práce. Hele, dostal. Já ti dám paké. My rakety nepotřebujeme, no ale... Lauku, to počím jenom bez takhle zvuku. Jsi německý? To nemáme, máme jenom rakety. Musíme jít rakety. Pesáčka. Díky, Grafmane. Za chvilku proběhne hormonální. Grafmane, nemůžete tady být, tohle kvůli nemocnice a my jdeme. Vypadněte všichni do svých zákopů. Tohle to asi to věc. Tohle krevná, že to je tady dostali jste někdo něco? A co diable? Tak. Tady dostali jste toho, že... stav lidí. Kolik mrtvých tady? Nikdo. Bohužel nikdo. Bohužel nikdo? Mám to napravit? Patná bilance. Pech, jo? Hele, mám na chvíli. Dávajte si pozor. Proto si kopu a jít zajít do stebu. A jo, jo, dobrý, dobrý. No, no. To je úplně nemocnice, protože první je nějak v téhle straně. OK. Jo. Tank! To je tank? Máme tu tank. Počkej, nebyl. Halfťák, pej to halfťák, říkaj. Za mnou, hra, za mnou. Ty jsi mi děl, nechci to tý záchod.
tady byl. Poušil. Avry. No, na Avry šel tady. Dobrý, tam prostě ještě tam. Jinak jede nám asi tam, jo. Na to, na silnici nějaký vozidla a Němci. Jo. A na silnici bulváru a jede tam Hakl. Odpočuje teď tadyhle na tu druhou stranu silnice, kde teď jsme. Kortny tady někde u vás vyjede za chvíli. Hakl sejmem, jste na střelce. Hakl tam jede v těch. Jo. Abych se ozval jinak. 100 metrů, možná ho nevíte, ještě já se zakletí, běžím Haklovi. User joined your Ježíš, nestůj, pochopej to. Vlevo mě ten Navry nezašil do půjčí. Na to pak budu prdele. Tá.
výhled ten hajzo. Musíme přejít, to nemá cenu, ty nás se chtěla trefuje. Jo, musíte se dotat tu druhý barikádě, co jsem udělal, ale přes... Jo, všichni už to stahujou. Hele, hodím smouk, jdem přejít, jo. Počkej. Já, taky já zjím smouk. Ďable? Smouk? Pěste se pryč. Mám smoke. Běžte. Za smouk, já to tady zasmoukuju. Tak, tohle zasmoukujte, tenhle zákop zasmoukujte, potřebujeme přeběhnout. Vysel se na tvomu a pojď. Běž, běžte. Nezvedej se, je tam ten kakl pozad. Pokračujte, já to budu chvilku krejt. Thank you.
mám jít na pozici, mám jít na... Dobrý, jdem dozadu, mám jít na pozici, kde je... Tak jdem. Piči. Taky jsem dostal. Ne. Já jsem to dostal, já nebudu chodit. Bože, přeživi ty medici. Kde je Herold? Kde je? Můžeš běhat. Já myslím, že energii nebo ne. Já to vyzkouším. No. Štuk na southeastu. Buddy left your channel. Buddy joined your channel. Takže z mýho týmu zatím byla poslední, no? Máme tu na Eastu štuk, sakra! Musíme zmizet! Tamhle, na Eastu přímo, tam stojí! Pouštní maskáč. Backblast. Čistej, jede. Jak to mohlo sundat mě, ty vole? Jsem stál vedle tebe na pivo. Nulha nebo co? Jedete sem. Napravo. To je hakl, to je hakl, jestli to není pan za trojka. To se jde. Já nemůžu nabíjet. Jable? No? Jsi puška nebo co seš? Puška. Máte velicího nebo ne? Ne, mrtvej. Čtyři. Musíme si rozejít perimetry, jinak takhle se tu se svítí se sypem. A teď já koukám na southeast, ale teďka tam je tank. A tam máte vaše? Ne, mám ho tady různě rozesetý, třeba tamhle je navy, který se léčí. Je to medic náš. A, chtěl jsem ten štuk nebo ne? Cože? Chtěl jsem ten štuk. Cože jsi? Nevím, pořád tam stojí. Jo, když tak se vrátí. Americký jeep, americký jeep. Ještě tam stojí, no. Mám dát ještě jednu.
kus, ale musíš se postavit nějak líp tentokrát. Tady za sebou máš zákop totiž, musíš tady jak jsem já, asi nejspíš. No, nemáme jak. U minometu si dávejte bacha, uhněte od minometu, bude tady backblast. Tady je, krasman, vy už nemáte munici, že jo? Vy jste vojáci. Stůj, neklekej si, stůj. Tam si jde, zalehněte a klíte se. Backblast. Myslím, že můžeš, stojím vedle tebe. Dobrý, nabíj to, rychle, nabíj to. Tady si nedýká. Hodí. Dobrý, tak vypadni, vypadni. Jenom je píči. Ne, to je jak hozí to vozidlo. Čo, vykopej to. Jsem se asi pospinkal. Já se musím polečit. Štuk dole, štuk dole. Ale tohle je něco dalšího. Počkej, já se podívám. Dělá si prdel? A řidič? Já nemůžu chodit, ty pičo. Navejdu k tobě. Ksoví zatím je nějaká pěchota nejspíš. Tam jde někam líbám. Píči, já už vím odkud to jde. Od toho štubu. Pytle. Pytle Limana, já potřebuji zdravou drása. Je tam ještě! Nedá se! Nech ho bejt, to už odjel. No, to s tím nic neuděláme. Nord East, pěchota na silnici. Kde je ten half-track? Nevím. Navi?
Jo, Oliver, co se až to budeš mít, tak mi řekni, já už udělám. Já mu pomůžu obvázat se, ty mě zaší. Já jsem obvázaný, já zatím rupí. A ne? Zašívá mě, jsem na tom hodně blbě. No, připravujeme jednotky na ústup, protože se to může ustoupit. Ale kam? To jsou všude kolem nás? Projdeme na nord, nebo křovým a půjdeme zpátky na to, do města. No, dobře, jo. Šermen za náma, Šermen za náma, ale ústup je Šermen. Šermen? Jo, Šermen na jo. Dobrej. Já musím medita. Dobrý, díky. Vaka, střílí to tady ještě pořád. Němec! To je někdo! Kde? Tady, ne, to je posádka slovenskej, píči. Naši vole, posádka z jinou, prdele. Jo, já vím, už jdu k nabimu. Já nemůžu chodit, když ani potřeba možná jeden sedět. Ty máš pak víc? Může ti ho dát ten? Venda je medic. Vendo. Jsem v zásobě. A? V tom vylizu jsou nějaké zásoby. Vendo, donesu ti paka. Jo, máš to vzor, co? Dobrý. Pojď, pak tady není. Co potřebujete, co? Já nemám paka, máš paka? Já mám čtyři. Fajn. Just prisoner. Ty budete zase ten útra dlouhej. A můžeš ty na vej dát mě, personálku? Můžeš běhat? No nemůžu běhat, no. Přežil bych to, ale bohužel budeme se asi muset hejbat potom. Chápu, no. Taková úžasná nemocniční trojka, tohle z toho. Ještě jak Bendo? Ano. Když někde spadne a to je zaši ještě a zbavíš ho hodně a zbavíš na kamer a budeš krát a budeš máš zvedne. Tak ještě bacha, můžou to být už spojenci. Jo, to boky. No, to jsou tady naše tanky, tak někde za nima bude pěchota. Po nás přijde. Jo, tak já neříkám, že to nejsou Němci, ale aby se stalo bacha. Nebyl, ale tamhle střelí na Nordu, tak se schovaná se. Jo, dobře. Pro půlka, dáme. Jo, to si děláš sem. Někdo to potřebuje si tady zonálku. Jo, už si tady děláme. Taky se ne, tak si schovej. Nouzové případy. Já odpojíš žijí našima vinyma, ty šelky. Přeš to vaše dělá, jo. Těž bude hotovo. Shoot.
Just